Hello. I have a question. I noticed that in your presentation, it didn't really. I know that you don't know, and we don't know. But what can we expect more of ISDS than what's already happening in Europe if TTIP is successful and in investor status if it remains in the agreement somehow? Because if you see examples of EU countries suing EU countries, it can be kind of misleading that what's going to change. Thank you. Okay, so, well, actually, the current BITS, bilateral investment treaties that we have, are not very favorable to our countries. They were signed in early 1990s. For example, 1990 was signed the Polish-US treaty. And of course, that was time when Poland was very desperate about further investments. And of course, it was very much trying to have as much the best notes for by credit rating agencies, for example, and attract foreigner direct investments. And actually, the Polish-US bid is very similar to bids that US have with typical developing countries. And I suspect, I don't know it, but I suspect Czech bid is similar. And in fact, first bids, they were between developed countries, the former colonial powers, and countries that achieved independence. So this kind of treaty we have now. With TTIP, I believe any solution would be better than now. And actually, that's the argument for our ministries, at least in Poland. They are using this argument that TTIP will do something better for Poland. But actually, it's totally what we have now. It's a total disaster. If we have a smaller disaster, it does not really make us happy. I think Western EU countries will not allow for many abuses that are being now made by investors through different intra-EU treaties or EU-US. Because there is so much awareness about it. You know, from time to time I see on German TV, I see, how you say it, cabaret? Yeah, cabaret, which is about TTIP. They have it on their state-owned TV there, and many millions know about it there. That's why they collected almost 500,000 signatures against TTIP in Germany. Similarly in UK. So they are very, very frightened of what is going to happen. For our countries, I would say if ISDS will continue, will be there in TTIP, and if TTIP will succeed, it will be slightly better, but I'm not satisfied about it at all, because now I know how much money Poland already lost because of investor claims. Some economists say that we may expect much more claims because it will become a bigger business. I think the current debate in European Parliament, where at least three of main political groupings are against ISDS, so it's Green, European Left, and Socialists and Social Democrats, I think there are big chances to fight ISDS. We'll see. But still, the right wing has a majority. Okay. Další otázka. Jako mě by zajímalo, jestli jsou nějaké síly na úrovni státu nebo nějaké státy, které už to formulovaly jako problém, nabídly nějaké řešení, jak v Evropě, tak i třeba jinde po světě, jestli je nějaká taková iniciativa vyloženě proti ISDS nebo vůbec těmto dohodám.
can say for Poland or Europe. Not for Czech Republic. But for Poland, unfortunately, there is not even a single party which has MEPs that would be against. Not even one, unfortunately. We are working on several MEPs in Poland. In Europe, you have, as I said, you have Greens, European Left, and Socialists and Social Democrats that are against ISDS. But the last of the groupings, the Socialists and Social Democrats, they are not against the TTIP as a whole. Because the Greens and European Left are against the whole TTIP. And you have very strong supporters, for example, among the EPP, European People's Party. Conservatives, of course. I don't know how is it in Czech Republic. Takže kdybych měl mluvit za Českou republiku, tak v České republice existuje vlastně platforma proti TTIP. Kdybyste, pro ty z vás, kteří jste, vás to zajímá, no, chtěli byste se víc angažovat, tak jednak po skončení debaty jsou tady ty materiály, které ještě teda promluví potom Helena Svatošová, a jednak se můžete podívat na naši stránku www.vtip, špatný vtip, ale akorát se píše s těma TTIP, c.cz. Takže tam určitě najdete nějaké další informace a možnost se zapojit. A o tom, jak se zapojit a co se dá dělat, tak si určitě povíme ještě tady po té hlavní debatě. Tak další dotazy, otázky, připomínky, komentáře vzadu. Prosím, posuňte mikrofon dozadu. A ruku nahoru. I have a question regarding the geopolitical implications of everything that we just discussed. Because it's obvious that this is mostly being used by the US and corporations from the US and the West, but it is also increasingly evident that we're entering a sort of a new Cold War with the US and Russian geopolitical and economic interests clashing in Eastern Europe. My question is, what is the position of Russia on all this? Are Russian oligarchs, for example, also using these PIT treaties, something like that. Tak já nevím, že by oligarchové používali různé nástroje. Tohle je nástroj nadnárodní korporací, ta doložka investor stát. Řada významných ruských firm je pod státním vlivem. Musím říct, že nejsem obeznámena s tím, že by tohle používali. Ale je to skutečně tak, že to TTIP je bezesporu namířeno také proti Rusku, nebo řekněme pro oddělení Evropské unie od Ruska. My jsme prohloubili ty bariéry. Je třeba zajímavé, jak málo se u nás ví o tom, jaký návrh Rusko předložilo v roce 2010 na spolupráci mezi Evropskou unií a právě Ruskou federací. Z ekonomického hlediska by to dávalo dost velký smysl, protože ty ekonomiky jsou vzájemně komplementární. To znamená, Rusové mají to, co nemá Evropská unie, obrácení. Kdežto ekonomiky Spojených států Evropské unie jsou do značné míry rivalitní. To znamená, ta konkurence tam bude skutečně jako už teď samozřejmě silná a bude silnější, protože ta struktura je poměrně podobná, když třeba Spojené státy jsou víc zaměřené ještě na tu financializaci. Takže jako z tohohle hlediska těch takzvaných, kdybych to byla jako čistě makroekonomické přínosy, tak je to minimálně sporné. Pardon, já se obávám, že jsme tak trošičku odešli od toho hlavního tématu, a to je tedy Amerika, Evropa, free trade. A hovořili jsme hlavně tedy o těch smlouvách o investicích. Což jistě částí toho problému by bylo, ale to je stará písnička, už desítky let tyto smlouvy, že národní státy jsou nuceny je podepisat, protože půjdně investice potřebují, to je všeobecně známo. Teď nevím, jestli tedy nebylo třeba možná hovořit o tom, jak tedy, proč evropské mocnosti jsou tlačeny do té americké smlouvy, co je tomu nutí, jestli vůbec je šance, že by Anglie něco s něčím takovým souhlasila a tak dále. Děkuji. Díky.
co je k tomu nutí, to je celá dobrá otázka. Já vezmu to, co vím z České republiky, protože jsem se zúčastnila koneckonců tady taky jednoho jednání na zemini pozoruhodného. A tam jsme hovořili s ministrem zahraničních věcí, který očividně toho o TTIP věru moc nevěděl. O téhle smlouvě a vyjadřovali jsme tedy řadu tady našich pochyb a kritiku toho vysokého přístupu k tomu vyjednávání. A já jsem si z těch reakcí pana ministra odnesla dva poznatky. První, k doložce investor stát nám řekl, ještě mě Honza doplní, že ta současná doložka mezi Spojenými státy a Českou republikou je tak strašná, co viděli na tom žalování, že jo? Aspoň před náma jsou ty latinskoamerické země, které opravdu jako bojují proti Spojeným státům. Že my jsme vrcholně srdlení, že? A i tak jsme na třetím místě. A řekli teda, že ta doložka je tak strašná, že jakákoliv jiná úprava může být jenom lepší. Což mi přijde jako úžasný argument teda. A poté, co jsme tady vyjmenovali řadu našich výhrad, bylo nás tam opravdu hodně, já jsem tam tady dala i nějaký geopolitický pohled, tak pan ministr to zakončil tím, že pro něj je důležitá ta transatlantická vazba. Vím, že další komentář to asi nepotřebuje. Který ministr to byl? Ministr zahraničních věcí. No tak. Současný, ten zahraniční. Ten aktuální. Ten další to zase tady vepředu. Tak mě zaujala ta informace, že vlastně Česká republika je třetí stát, co se týče tedy počtu těch žalob, vlastně těch investorů, tak čím si myslíte, že to může být způsobeno? Je to tím, že český stát má v porovnání s těmi ostatními státy třeba horší legislativu, nebo je to ochota českého státu platit, nebo je to nějakými jinými příčinami? Díky. Já nemám analýzu, ale z toho, i co konec konců vyplynulo na tom jednání na ministerstvu, mi přijde, že ta úprava, a to by teda jasně být Tomáš Žička, tého téma, že ta úprava je pro nás natolik nevýhodná, že má tam jenom široká možnost žalovat. Ano, to znamená, nabízí si celou škálu možností, jak ten stát jak si pohnat k tomu, aby platil. No, to znamená, že ta doložka je napsaná tak katastrofálně, prostě dává americkým korporacím široké možnosti. Well, I don't know the Czech situation, but Polish situation is similar. And I believe our countries are a very easy target, because our countries does not want to distract foreign investors. So if they get sued and they lose, they pay automatically without, you know, any problems. But I would say with Argentina or Ecuador, it's not so easy. Okay. Se v té debatě ztrácí ten moment toho, že ten základ je v tom, jestli vítězí Wall Street nad Main Street, a ztrácí se to v tom nakonec, jestli, vidíme to na těch současných ukrajinských debatách, jestli někdo víc pro americký nebo pro ruský. A tohleto myslím, že je kol i pro nás, aby jsme dokázali vysvětlit, že důležitější je ten první problém, ne ten druhý. Děkuju za komentář. Důležitý obojí, jako přímočno. Ta dohoda je prostě mnohovrstnatá. Ona má různé, cíluje na různé věci a používá k tomu prostě komplex od té doložky investor stát až prostě po ty různé regulativní úpravy, a má ten geopolitický kontext. To záleží, jaký argument zvolíte, ať už jste příznivce nebo odpůrce, ale jako nemůžeme říkat, že tam není, no tak samozřejmě je, ale také je tam velmi silně, samozřejmě ten argument sociální, chceme-li to tak nazvat. I think
there is very little that ordinary citizens in Czech Republic or Poland can gain from the TTIP. Well, in fact, we are going to lose a lot. First is the decrease of our standards in Europe. For us in Poland, for many people in Poland, GMO are very important, and we are afraid of that. But also, if you talk about economy and your companies, please remember that local companies cannot use ISDS at all, but for example, US companies will be able to, as they are now. And also, Czech companies will probably not lose any case with United States. We will not win any case with United States. Do you know why? Because United States never lost a case in ISDS, never. So I don't think any Czech company will be the first one. Díky. Tak rychlý komentář jenom. Je nedorozumění, že já jsem tady obhajoval tu smlouvu. Já v ní žádné přednosti nevidím. Já jenom ten problém je v tom, že v okamžiku, kdy o tom začneme tady debatovat, tak 90% těch emocí směřuje k tomu, že ten, kdo tu smlouvu obhajuje, je proruský. A naopak, teď uvádím ten případ třeba toho, té současné debaty o té Ukrajině, že ta podstata toho, že je potřeba se bránit proti tomu 1%, ať je to v Americe nebo v Rusku. A tohle zase z té debaty není zřejmé. A tohle to mi tady chybí. Děkuju, jestli jako moderátor si můžu takhle dovolit vstoupit do toho. A já si myslím, že to je opravdu jako důležitý rozměr ten sociální, který my se tady právě s Ilonou, s dalšími hostama, s pražskou školou, ale tady vždycky snažíme zdůrazňovat. A jsem rád, že to tady zaznívá, ale že i vlastně tady ta naše debata je vlastně víc o jako věcných, obsahových věcech, protože já si myslím, že my máme na rozdíl od našich protivníků výhodu v tom, že máme jako racionálně pravdu, že prostě těch argumentech dovedeme dokázat. A nemusíme hrát to, co jsme zažili na tom ministerstvu, kdy po té 3/4 hodiny, co jsme tam čekali, tak přiběhl náš ministr zahraničí a uvedl to TTIP jako poslední šanci Evropy, že prostě jinak je Evropa ztracena. Jo, a já skoro jsem jako rval ty vlasy a říkal, že ona nemá už víc těch spojenců. Jo? Koho bude mít v tom světě za přítele, když nebude mít ty Spojené státy? To TTIP je ta poslední jediná šance, která nás může těm Spojeným státům ještě s něčím spojit. A my jsme tam si rovnou na sebe koukali a říkali, myslí vážně ten člověk? Jako? Jo, tak on prvně jako 2 roky tady bojuje proti americkému radaru a pak jako přijde, že už nemá Evropa jinou šanci, než se spojit se Spojenými státy pomocí TTIP, místo aby vytvářela jiná jako spojenectví, že, která můžou být třeba plodná i se Spojenými státy, ale ne takhle. A, takže já si myslím, že to, co je důležité a to si myslím, že bychom měli dál pokračovat, je argumentace jako racionální, argumentace na základě čísel, na základě faktů a opravdu se nenechat, jak tady můj předřečník to správně řekl, jako nenechat se vtáhnout do té emocionální debaty, jako jestli někdo používá azbuku nebo latinku, když to takhle přeženou. Protože to je samozřejmě cesta někam jinam a v tom ideologickém rámci, kterým se pohybujeme, je to vlastně způsob, jak prohrát. Tak, Ron, teda za způsob a tamhle byl řečník. A pak vidím vás. Je to otázka trošku legrační. Uvažují evropské státy Evropské unie o tom, že zruší parlamenty, senáty a vlády? Možná byl to bejt. Díky. A byl to vzadu a pak.
já rovnou pošlu mikrofon dozadu. Můžu na to. Předstírat demokracii je rozhodně pro tuto chvíli efektivnější, než ji úplně zrušit. Spousta lidí tomu ještě věří. Jestli jsem správně poslouchal, tady padlo jméno Bernarda Laudra, tak jsem si vzpomněl, jak jsem četl kdysi, když se mluvilo o jeho spolupůlinově s naším státem, a já jsem tehdy kladl tři otázky. Za prvé, který blbec tu smlouvu s Holandskem uzavřel, že nás podle ní vůbec může žalovat? Za druhé, proč tu smlouvu nevypovíme? A za třetí, k čemu sakra máme tajnou službu, jakže toho hajzla ještě žádný agent Mua nezabil? Na tu třetí otázku, myslím, že mám odpověď, jenom starší podíval na bondovky, prostě agenty Mua Nula, jsou co bývali. Ty první dvě jsou aktuální pořád, nebo je tu otázka za prvé, jestli máme šanci nějak skutečně demokraticky působit naše demokratické zástupce, aby se nedali koupit a neuzavírali, nebo dokonce jenom odblbnou zadarmo a neuzavírali smlouvy, které nám škodí. A jestli je tu nějaká možnost ty šílené smlouvy, když už někdo uzavřel, taky vypovědět, jestli možná jí zbavit. Třeba zbavit se té současné investorské doložky naší smlouvy se Spojenými státy, aniž bychom uzavírali jinou v rámci TTIP. A k tomu bych měl otázku, jak jsme na to vlastně geopoliticky, jestli třeba kdybychom teda donutili demokraticky naše zástupce něčemu v našem zájmu, by nám mohlo pomoct, že bychom uzavřeli smlouvu o spolupráci s Ruskem místo s Američany, a nebo jestli s tím Ruskem, kdybychom utekli Američanům k Rusu, by to bylo zdeště potokat, jako když jsme tenkrát v 89. utekli Rusům k Američanům. A v případě, že by nám byli ti Rusové nebo Američani prašť jako uhoď, jestli se můžeme proti tím spojit s Čínou, nebo to bude ještě horší. A případně jestli máme nějaké jiné spojence, třeba ta Evropa, jestli dokáže vzdorovat samotná, přežít samotná bez těch mocných spojenců dalších, nebo ve spolupráci s Argentinou, Ekvádorem a podobně. Just, I will answer only on part of your question. If we talk about ISDS, there are so many moves around the world. For example, Latin American countries first are trying to introduce their own system for arbitration, so without United States and Europe, but just between them. Secondly, South Africa is dropping lots of bilateral investment treaties because they understood, for example, they prevent them with fighting with racial inequality. One of the cases against South Africa was about the investor who sued South Africa for special positive discrimination or special rights to black communities. Then, for example, Indonesia, it cancelled a bilateral investment treaty with Netherlands, its former colonial power, and it's revising all its 64 investment treaties with the idea of cancelling them. So actually, a lot of global South countries, developing countries, they are really fighting back. Doplním, díky moc za ty příklady, ten odpor řady zemí vůči té doložce investor stát masivně roste. Já bych možná jenom uvedla, co mě trošku šokovalo příjemně, že dokonce v posledním Ekonomistu byl článek o tom, jak prudce roste počet arbitráží, že to je velmi znepokojivý jev. Jo. A jako Ekonomist není jako zrovna nějaký jako radikální časopis proti tomu, a dokonce už oni to začínají vnímat jako něco, co asi nelze chápat zcela pozitivně. K tomu českému příkladu, kdo to podepisoval, vám neřeknu, to opravdu nevím změnit bezesporu, tak je možno začít prostě vyjednávat o změně minimálně, ale, a teď se omlouvám, to řeknu možná trošku drsněji, to by tam prostě museli být politici, kteří, pardon, mají koule. V této situaci nejsme. No, podívejte se, jak dopadla poslední cesta
cesta našich některých politických představitelů ve Spojených státech. Že? No, jako radši to ani nebudu komentovat, musela bych si půjčit soudní pana prezidenta a to spolehlivý úplně nechci. Tak. A potom tam bylo ještě něco, co byla ta další část té otázky? Mám pocit, že s ním ještě tam bylo něco další. Jestli bychom to vyhráli. No to, ano, jo, děkuji. No, víte, já osobně si myslím, že sice Evropy jako z nízky, jak se nám říká, ale mnohem spíše jsme to, o čem geopolitice se říká nárazníková zóna. Já si prostě myslím, že důležitost našeho území se dlouhodobě přeceňuje, máme pocit, že jako všichni jako se sem snaží nacpat, což není úplně reál, a že naše zahraniční politika měla být politikou řady azimutů, to znamená, neměla by být orientována exkluzivně tam či tam, když to se řeknu trošku rázněji, nevidím smysl a ani účel zahraniční politiky v tom přilepit se k nějakému uvadajícímu hegemonovi, ať je zrovna na východě nebo na západě nebo někde jinde. To znamená snažit se navazovat a mít přátelé především. Mít přátelé, ale to neznamená, že jakoby se opřete o nějakou velmoc. Jo, kvůli nám nikdo žádné vojenské a jiné konflikty prostě dělat nebude. Tečka. Znamená, musíte mít přátelé na mnoha stranách. No, já bych chtěl říct, že jsem přesvědčen o tom, že často jsou nejdůležitější ty nevyřešené předpoklady. Tady už ke konci se o tom začalo hovořit. A tím nevyřešeným předpokladem je předpoklad, že představitelé státu usilují o blaho lidu svých zemí. To prostě není pravda, to neříkám jako nadsázku, to konstatuju se vší vážností jako bývalý člen vlády, a to ještě nebyla zdaleka ta nejhorší vláda, že těch lidí, a to není jenom otázka koulí, jak tady bylo řečeno, to znamená jakési usilovné snahy o dosažení nějakých výsledků, to je otázka toho, že lidé, kteří takovéto předpoklady mají jako Kalousek, jsou vždycky na té druhé straně. A to je naprosto, naprosto logický jev. A myslím si, že to vyrůstá jaksi z logiky vývoje, protože na začátku byli lidé, kteří o něco usilují, a teď pomiňme, co to bylo, a posléze se tam dostávali ti, kteří, já to řeknu vulgárně, jim lezli do zadku a obklopili se lidmi, kteří zase byli, abych tak řekl, jejich jim se podrobující. Takže dneska tam máme asi pátou garnituru a pokud byste byli na jednání vyšších orgánů kterékoliv strany, tak byste nepoznali o to, co je to za stranu. Protože tam se nehovoří o programových otázkách, nehovoří se tam o veřejných zájmech, hovoří se tam o soukromých zájmech těch funkcionářů a oni jsou ochotni zastávat jakékoliv zájmy, pokud je to udrží v moci. Já vím, že tady říkám převážně banality, ale je potřeba si uvědomit, že to není nadsázka, čili pokud chceme bojovat efektivně proti podobným smlouvám, podobným zvěrstvům, tak musíme bojovat proti v uvozovkách vlastním kozlům, které jsme udělali zahradníky, byť třeba svojí pasivita. No, ta subjektivní stránka tam je krajně významná. Díky, Ivane, mě to připomnělo, když svým studentům vykládám naftu, severoamerickou zónu na obchodu a probírám tam teda jednak doložku investor stát a potom ještě doložku přiměřenosti, která mimo jiné Kanadě říká, že i kdyby neměla dost vlastního zemního plynu, tak ho musí dodávat Spojeným státům, tak to nebo je, jo? Tak ty studenti vždycky na mě tak pouhně říkají, to přeci jak to mohli ti politici podepsat? To nevěděli, co dělali, jak mohli něco takového podepsat? No, Ivan na to odpověděl samozřejmě. Jo. Kategorie veřejný zájem je hezká, když se o ní bavíme, ale je to asi to poslední, co by je zajímalo. A to se dostáváme k obecně k problémům toho, jak funguje to, čemu říkáme demokratický systém, eufemisticky. No, to znamená, to už ten problém je podstatně širší,
To znamená, že ty zvolené elity, já se zdráhám to nazývat elitami teda, jo. Ale že jakoby ty elity v úvozovkách pracují pro kohokoliv, jenom ne pro lid té země. To the question, how is it possible that our representatives signed such a treaties? I followed the debates on TTIP in Poland for 1 year now, and I read every article that appears in press about it, etc. And the funny thing is that, well, there are three main actors, a part of the Polish Ministry of Economy, which is US Embassy, and US Chamber of Commerce, UK Embassy, and Swedish Embassy. And actually, if you, and they also invite experts from corporate lobbies. And actually, when you read what Polish decision makers say, they are just repeating what they heard from these experts from the United States. And this is how these treaties get signed. They just repeat what they heard. That's my experience from Poland. I hope it's better in Czech Republic. Díky. Ještě nějaký dotaz, komentář? Hello, I have a follow-up question because I've also heard also often from the pro side that one of the biggest things against the against side is that we or they don't have the right information. And I just want to ask, in your experience, if you've heard any misinformation against TTIP that you, because I think it really weakens the against side if they are propagating weak information, especially perhaps on the kind of in the UK, the big question about the social services and their healthcare system. Well, this is very tricky. Well, the thing is, some people say TTIP will do something, and some people say no, it won't. And the only way how you can judge it is to know the text. And if you don't know the text, you have to believe. I know that many UK organizations, they don't believe the current government of Cameron, that he does not want to cement the privatization of NHS, the National Health System. And they just don't believe European Commission that is saying that, and UK government. And the only way to prove that it's not going to happen would be through showing a text. In case of GMOs, for example, I read many papers by experts, both in Poland and outside, and I know that the tactics of companies that promote GMOs in Europe would be not to write it in the TTIP itself, in text, but to agree informally with the Commission of some reforms that would relax current European laws on GMOs. But if you don't see a text, you have to believe. And many people who are saying, you know, about this whole chickens and GMOs and digital rights, I think they have legitimate concerns, because some things you can read in official position paper, for example, by Business Center, from Business Europe, a leading lobby of big companies in Europe. And they are really proposing a lot of things. So they want it. Our government say no, they will not allow it. And we don't know the text. You know, who knows? We'll see. But, you know, it's better to defend from that, even if some claims are over-exaggerated, because some of them maybe are. But we don't know it. K závěru naší debaty, takže poprosím o poslední bohužel dotaz. A potom pro ty z vás, kteří máte sluchátka, bych vás požádal, abyste mi je poslali zpět. A potom bude ještě na závěr slovo.
ta zdůvodnil někdo, nebo čím se zdůvodňuje, že je ta smlouva tolik utajovaná, když se týká vlastně všech? Well, on one hand, as you already said, some of you said already, it's a treaty among friends, Europe and the United States, the only friends that we have. But on the other hand, the main argument for secrecy is that if you make negotiations, you should not show your cards to the other party. But my impression is the other party is not the United States, because corporations already have access to documents that even our governments don't have. They already have the access. I think that the other party is just society that should not know the cards. But the official explanation is that they cannot say, for example, United States does not allow that European negotiators show the proposals from United States, and so they cannot show it to us. The thing is, you know, do we want this kind of negotiations at all?